Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je ekonom Karel Janko. Já ho volám po Skypeu, protože jak známo, teď už se dělají díky koronaviru pořady jenom po Skypeu. Karle, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Já také zdravím přátelé, kteří jste se sešli u rádia dneska a posloucháte naši relaci. Takže já ti přeju dobrý večer. Také dobrý večer. Tak úvodem tedy, když jsme připravovali s Láďou tento pořad, tak pochopitelně zajímaly nás otázky prognózy ekonomického vývoje. To, že se blíží krize, jsme věděli delší dobu už, nebo ekonomové to museli tušit delší dobu, ale při přípravě této relace jsme předpokládali jiné okolnosti a jiné témata vysílání, než se vyvinuli v současné době, kdy je to nabourané pochopitelně současnou epidemii toho koronaviru. Koronaviru. Takže já skutečně začnu trochu tou ekonomikou, tou krizi, která prostě by přišla stejně, a pak pár věcí, které ovlivňují tu hospodářskou situaci, a nakonec se dostaneme k té vlastní prognóze. Tak a Karle, já teďka, jestli dovolíš, ti do toho vstoupím, promiň, vzkaz pro naše posluchače. Vážení přátelé, kdybyste slyšeli pana Karla Janka špatně, přepněte si na druhou stopu, protože od Karla Janka mi jde do vysílání Skype jenom na jedné stopě. Je to naprosto stejný případ jako u docenta Valenčíka, pokud vysílá z domova. Tak jenom pro vás, kteří byste slyšeli pana Janka málo, tak si přepněte na druhou stopu, prosím. Tak, Karle, pokračuj. Tak, takže já skutečně začnu tou krizi. Obecné příčiny krize je nedostatek kupní síly a tím i narušená rovnováha nabídky a poptávky. Pokud by bylo dostatečné množství peněžních prostředků proti vytvořené hodnotě nebo užitné hodnotě, jak se tomu také říká, obojí je ekonomický termín, užitná hodnota a hodnota. Pokud by toto bylo v rovnováze, nevznikaly by krize. Ovšem, pochopitelně hlavně v současném monopolním kapitalismu odtékají finanční prostředky někam ven, někam prostě. A tím narušují tu rovnováhu nabídky a poptávky. Existuje na to v ekonomii rovnovážný diagram nabídky a poptávky, který nám říká, jaké ceny by měly být v souvislosti teda s tou rovnováhou. Příčiny. Jednak je to odliv peněží, té krize, která v současné době nastupuje a nastupovala už v posledních dvou kvartálech minulého roku, došlo k určitému útlumu toho, té křivce toho ekonomického vývoje. Takže odliv peněžní, vidím ty příčiny, odliv peněžních prostředků v důsledku síly monopolu do daňových rájí. Za druhé, svévolným zdražením obchodních řetězců. Tam v tom prvním případě se ztrácejí finanční prostředky lidí na to, aby mohli nakupovat vše, co teda potřebují. A v tom druhém případě dochází bez ohledu na to, že není převis finančních prostředků nad tím zbožím, které je proti ním, té hodnotě, tak dochází ke svévolnému zdražení těch komodit u obchodních řetězců. Vidíme to, brambory, jak prostě pomalu na pětkrát zdražili, já nevím, co všechno, prostě máslo, výkyvy má. No a to je důsledek tady té krize, že se nedostává těch finančních prostředků na to, aby se teda vyrábilo. Třetí věc je ta, že v mnohých komoditách se vyrábí na produkce, kterou prostě lidi nepotřebují. Takže to jsou tak zhruba tyhle příčiny toho. A když si to probereme se současnou situací krize z hlediska ekonomického, nechci se vrtat tedy do epidemiologické situace ve státě i ve světě víc, než je nutné, ale přece jenom v současné době je to základ,
té následující ekonomické prognózy. Musím začít tedy statisticky a použít to, co jsem zachytil v médiích. Státy Evropy postihla tato pandemie, nebo epidemie spíš, ona to není pandemie, a odhad obojího, tedy nemoci i ekonomiky, je proto ve skleněné kouli, musím říct. Empiricky zachycený vývoj nemoci v Číně je trvalý nárůst infekce 48 dní, což by u nás znamenalo, že by to bylo někdy od začátku března až do konce dubna. Od záchytu prvního nemocného v té lokalitě. Jo. Statistiky současné Číny jsou, že 170 tisíc nakažených, 78 tisíc vylečených a 7,5 tisíce mrtvých, to je každý 22. onemocněný. A pardon, jestli to není, teďka jsem to jestli to není z těch z nakažených, ano. Takže to, a od toho se odvíjí i prognoza vývoje hospodářství i u nás, respektive věci následující hospodářské krize. Říkám, ta by stejně přišla, jenom dejme tomu, že bychom měli 2-3% pod nulu, tedy 2-3% pod nulu, což obvykle bývá 5% maximálně. Snad během té první republiky to bylo 30% nezaměstnaných, ale v současné době je to rozmělněný. Na chřipku, jenom pro ilustraci, na chřipku, která dostala později jméno Španělská po první světové válce, 2018-19-20, zemřelo podle různých verzí 50 až 100 milionů především mladých lidí po celém světě. To je to zajímavé, ale je to odlišnost od současné situace, kde jsou postiženi nejvíce staří lidé. A to přes navrátilé vojáky, kteří bojovali na frontách první světové války. Přitom mrtvých z první světové války bylo jen 10 milionů a 5 až 10krát více na tu španělskou chřipku. A pochopitelně, že to mělo právě hluboké a značné důsledky do té ekonomiky, která se zpamatovávala po té první světové válce v podstatě až do krize a pak do ní vstoupila znova. To bylo 3-4 roky po roce 25, kdy se to vylepšilo a znova nastoupila krize. Od té doby medicína ale podstatně pokročila, jak tedy po té farmaceutické stránce, tak po technické vybavení nebo nemocnic. Tenkrát nebyly žádný antibiotika, tenkrát nebyly kromě nějakého acilpirínu a pár prášků, tak co bylo. A technická vybavenost nemocnic, nějaké ventilátory nebo prostě umělé připojení na kyslík a tak dále. Takže přestože roční úmrtí, a teďka je zajímavost, přestože roční úmrtí na chřipku v České republice je asi 1500 lidí ročně a celosvětově to činí podle WHO, čili Světové zdravotnické organizace, 300 až 600 tisíc lidí, prognoza úmrtnosti je bohužel přece jenom trošku vyšší, pokud se nezachytí. Takže to je z tohohle toho. A ještě k tomu zajímavost je teorie profesora Pirka k tomu. Je to nový typ viru a není promořenost populace a tím pádem imunita obyvatelstva není na tento nový virus vůbec žádná. Jeho třeba pustit, aby se teda populace promořila, ale já k tomu dodávám, dobře, ale pochopitelně, ale časově rozmělnit, protože jinak by to ten stát nezvládl. Pochopitelně, jestli během, já nevím, týdne, 14 týdnů, 3 týdnů by nastoupila ta krize, ta epidemie v plné výši, třeba do 100 tisíc lidí, no tak ten stát nemá šanci toto zvládnout. To se stává právě v té Itálii. K tomu ještě dodávám, systém opatření a zásoby státních hmotných rezerv jsou v současné době nastaveny většinou na 3 měsíce ve všem. PHM, potravinách, v nějakých těch trvanlivých věcech, ale jsou to i technické prostředky, které jsou drženy ve státních rezervách. Takže v této době nepředpokládám, že by se něco moc mělo stát. Pochopitelně, jinak bude fungovat zemědělství, jinak bude průmysl, jinak služby. V těch službách to pravděpodobně bude největší dopad. Průmysl podle koncentrace lidí
A v tom zemědělství právě to je celkem, to je jaksi potěšitelné, že tam je nejmenší koncentrace lidí, neboť pracuje u nás asi 3% jenom v zemědělství, ale jsou rozpílený, že? Takže tam by ten dopad měl být jaksi nejmenší. Ale, říkám. Tezo v souvislosti a v současné době, kdy se dováží více jak polovina potravin, je opět na místě otázka autarkie, to je soběstačnosti, hlavně v tomto komoditním segmentu, to je v potravinách. To vidíme, Láďo, všude, že jo, tohleto. Já to doplním jenom čísly podle šéfa hmotných státních rezerv. Máme potravinovou zásobu na 1,3 dny. 1 den a třetinu dne. Takže ty zásoby, které jsi hovořil o těch 30-40 dnech, tak ty se týkají třeba pohonných hmot, zásoby ropy, plynu. Ty tam opravdu máme, dokonce na plyn tady máme asi na 80 dní zásobu v těch nádržích. Ale potraviny, kdyby nám přestali dovážet do těch řetězců především ty kamiony dopravu ze západu, tak za 2 dny jsme vyžraný, protože nemáme vlastní zdroje, ani zemědělské, ani výrobní, že jo? Takže u těch potravin je to mnohem a mnohem, mnohem a mnohem horší. Ano, jsou to, já jsem říkal především, to jsou ty trvanlivé věci, které jsou, ano? Ano. Tak, a to, co jsme si, pokračuju, to, co jsme si u nás bez problémů vypěstovali, to říkám, ta autarktie, ty autarktie ještě, ano, čili ty soběstačnosti, brambory, řepu, obilí, maso, mléky, tuky, to, co se tady vypěstovalo, to nám v podstatě cukr, to jsme stoprocentně saturovaní byli. A dnes se to dováží. To je trestuhodné. Až na obilí, Karle. Prosím? Až na obilí. Protože na obilí. Obilí jsme v obilí, co se týče obilí, tak produkce je, jsme soběstační a dokonce ještě i vyvážíme obilí. Ale a masa je tady na třetinu jenom. Ano, masa je tady málo. A tudíž i mléko, tuky. Ano. Protože není skot, že? Ano, ano. Ale teď jen pro zajímavost prostě se chci zmínit při této příležitosti o likvidaci československé hospodářské suverenity. A to je málo známé tohleto, ale rychle to objasním. Hned po roce 1989 začal útok západních korporací na naše hospodářské podniky. Často i za účelem nepřátelského převzetí. Já bych jako vsuvku dal naše cukrovary. Ano, ano. Když si v roce 2007 odvezli Francouzi Eastern Sugar, si odvezli a zavřeli kapacitu 2-3 největších cukrovarů a tím, že ji zavřeli, tak schrábli 7 miliard euro za to od Evropské unie. A ze 102%, čili jenom 2% se vyvážely tenkrát v roce 2007, tak ze 102% produkce jsme byli rázem na 90% a 10% jsme tím pádem museli dovíst. A oni schrábli 7 miliard. Takže toho jasně vyplývá, co měla za účel naše vstup do Evropské unie, to znamená zničit naše zemědělství, potravinovou soběstačnost. Evidentní. Přátelé, my a Maďaři ve vepřovým bychom jim úplně, jak to říct slušně, pohnojili celý trh s tímhletím. Potrhli, my bychom jim potrhli trh západu a z toho oni měli strach. Takže vrátím se k tomu, že začal ten útok korporací na naše podniky často i za účelem toho nepřátelského převzetí, jak se tomu říká. V prvé řadě k nám první, a teď si to poslouchejte, v prvé řadě k nám pronikly nadnárodní obchodní řetězce, a to za potlesku politiku i veřejnosti, a začali distribuovat především levnější nadprodukci ze západu.
To jsou ty obchodní řetězce, které tady jsme zatleskali, jak se máme, jako už na západě, že prostě tady máme všeho a tak dále. No ano, ale co se stalo? To je takzvaná terciální sféra, ten obchod, a tím, že oni si udělali tady svoje a svoje odbytiště pro svoje výrobky, tak se porušily hospodářské vazby a obchodní vazby mezi tou terciální, mezi tím obchodem a výrobou. Tím skapala prostě sekundární sféra, což je ta výrobní produkce. V řadě oborů tohle to bylo. A pochopitelně dopad to mělo i do té primární sféry, což je dodavatelství surovin, dodává surovin prostě pro tu výrobu. Ano? A tohle to přišlo do značné míry na buben a tady si z toho udělali odbytiště v podstatě. Tím nás vysávají a odvážejí si kolem 400 miliard korun ročního zisku bez ladu a skladu. Tak to je důsledek. A bez zdanění u nás. Ano, nezdaněný. Takže to je důsledek, čili důsledek to, že okupovali tu terciální sféru, tu třetí terciální, ten obchod, no tak to mělo dopad pochopitelně na tu produkci k toho, a to je to i v tom zemědělství. Oni si sem dovážejí svoje výrobky prostě a i když je nějaký tlak na to, aby se zásobovalo tak, jak Penny to teďka dělá, že má 7 z 10 kusů sortimentu, že má z Čech, tak já bych to chtěl vidět hodnotově ještě. A teď, jak je známo, všechny naše rezorty měly vytvořeny své odbytové obchodní organizace za účelem distribuce rezortní produkce, ale i garance dostupnosti náhradních dílů. No a to dneska zkoušejte náhradní díly sehnat, že? To je všechno důsledek tohleto. Po jejich krachu byly zlikvidovány i dosavadní vazby, jak jsem říkal, na vlastní produkci sekundární a následně primární, která zkrachovala. Stali jsme se tak otroky nadnárodních monopolů s omezeným vlivem na následující vlastní 30-letý vývoj českého hospodářství. Kdo za to může postavit Klausovu vládu ke zdi? Já bych to vyřešil hned. Já jenom zase vysvětlím to, nepřátelské převzetí firmy. V roce 90 a před rokem 90 patřila fabrika na nákladní auta Lias mezi přední výrobce v Evropě nákladních vozů. V době divoké privatizace to koupila firma, já teď nevím která, a Lias se v podstatě ztratil z trhu. O podobné se pokoušeli Američané, američtí manažeři s Tatrou Kopřivnice, ano, a Tatra ano. Byla málem taky na bubnu, skončila. Naštěstí to koupila na nějaké konzorcium Slovensko něčí, takže Tatra jako jede, ale stejně nás, ta Evropská unie zpropadená, tak nás i u té Tatrovky velice omezuje, protože Tatra měla šanci vyrábět šílené množství aut do Číny a Evropská unie to v rámci boje proti komunistické Číny zakázala. Dneska to tam dováží německý MAN. No, takhle to dopadlo všude. Prostě to je to nepřátelské převzetí. Ano, ano. No. Takže takhle s náma zametli v podstatě. Zametli s náma nejenom v průmyslu, ale v tom potravinářství. Budu pokračovat, ano? Ano. Pokud bychom teoreticky, a teď se dostaneme právě, to byl ten podklad k tomu, že teda by to mělo trvat, já nevím, 2 měsíce zhruba, než se začne lámat ta křivka. Ovšem to nebude absolutní zastavení toho, že? Té výroby a té produkce. Je to do značné míry, si já říkám, v těch službách, protože jsme doma, potřebujeme se akorát teďka najíst, ošatit už ne, a potřebujeme trochu toho benzínu na to ježdění, aby jsme si obstarali to, co můžeme, kdo může vůbec. Takže pokud bychom teoreticky odepsali 1 měsíc produkce v České republice
A jak říkám, není to ve všech rezortech, pochopitelně je to, ten útlum bude třeba 20%, 30%, 50% po dobu jednoho, dvou měsíců, činil by pokles hrubého domácího produktu cirka 450 miliard korun. A ztráty na daních a příjmech sociálního a zdravotního pojištění odhadují na 100 až 150 miliard korun, což je vlastně ztráta, přímá ztráta na příjmu státního rozpočtu. Ale přibudou ještě k tomu další výdaje, jako je nemocenská, sociální, ochrana města, vesní, zdravotnického, nákup zdravotnického materiálu. Teďka se to kupuje za miliardu. Že? Ano. Čili to jsou ty další náklady vlastně té nemoci, tohleto, nebo důsledku té nemoci, které výpadek, protože musím třeba být, nebo lidi musí být v té karanténě, že jo, někdo se o ně musí starat a na druhou stranu nepracují. Najednou to však ta nepropukne, aby to bylo v průběhu jednoho měsíce všechno. To se nestalo ani v té Číně, když to hodně to narostlo a v té Itálii taky. Ale spíše to podle mě bude trvat 3 až 6 měsíců, ale já počítám prostě s tím, jak s tím v tom odhadu, jako kdyby to prostě během jednoho měsíce se zavřelo všechno a z toho jsou ty počty. Ty ztráty. Ty ztráty a ten pokles hrubého domácího produktu. Uvědomme si, že jednak je pokles hrubého domácího produktu, ten v současné době nebo v loňském roce činil kolem 5 000 miliard, čili 5 bilionů korun. A z těch 5 000 miliard odhadují teda těch 450 miliard ztráty za jeden měsíc. Ale k tomu musíme napočítat ještě ty náklady, které budou vynaleženy během těch dalších asi 3 až 6 měsíců. Takže asi tohleto odhadují, čili to by mělo tvořit přibližně do 10% krize tady, že by měla nastoupit. Já bych ještě, Karle, když si dovolíš, doplnil. Ono možná bude ta ztráta ještě větší, protože jsem se dočetl, že zastavuje výrobu Boleslavská Škodovka, zastavuje výrobu kolínské TPC, nebo jak se to jmenuje ta firma, automobilka, uvažuje o tom nošovický Hyundai, že zastaví výrobu kvůli koronaviru, takže ty ztráty a výpadky do státního rozpočtu budou opravdu velmi, velmi vysoké. A já jsem se právě k tomuhle tomu to, že mohou být až dvojnásobné. Tak, ano. Mám to tady ještě prostě také připravené, ale to je jenom pokud to by bylo ten měsíc, ale na tvrdo měsíc, ano, čili rozložený. A pokud to bude víc než 3 měsíce až 6, že by půlhalo to hospodářství, může to být až dvojnásobné. Ale jak jsem říkal úvodem, to je pro všechny hádání ze skleněné koule. Já nepochybuji, že prostě se dělají i na ministerstvu financí obdobné prognózy, ale já se nedostanu k těm číslům, kdy bych to měl po rezortech a po oborech. A teď si říct, tak tom třeba strojírenském průmyslu to bude o 20%, bude nižší produkce. V zemědělství bude třeba jenom 10%. V obchodě je to 50%, protože se zakáže pohyb, že jo. A tohle to, když by čili udělala se ta prognoza po jednotlivých oborech, dostali bychom se taky k nějakému číslu. Ano. Ani ty finance asi nebudou o moc moudřejší, protože nevědí, jak dlouho to bude trvat. Pak je ten, že je ta snaha snížit tu výši a rozložit ty do delší doby to onemocnění, ten počet onemocněných, snížit a rozložit je do delší doby, protože jinak by to ty naše nemocnice nemohly zvládnout, absolutně nemohly zvládnout. Na to není nikdo zařízený. Proto tedy odmítám tu kritiku toho egoistického bloku, kritizovat za každou cenu. Okopávat kotníky vládě pro nedostatek roušek, masek a dalšího materiálu.
kritizují právě ti, co vyprodali armádní sklady. Tam ty roušky byly taky. Sklady civilní obrany, tam byly taky. A další materiál. Nedá se tak rychle vyrobit takové potřebné množství a v Evropě se nekoupí. Všichni se potom ptají, prostě každý by koupil tak jako my. Ale nejsem, ač nejsem volič Babiše, je to menší zlo než ta vláda egoistické, zlodějské, fialové pakáže, jak říkám, ano? Ano. Vy jste 650 000 roušek, které se v úterý nalezly u spekulanty v Ústeckém kraji. To asi jste možná zachytili, tohleto. Sklad plný roušek, ale spekulanti prostě přesto, že ona je za korunu, taky chtěli prodávat za 31 korun. Ano. Pochopitelně nejefektivnější jako a nejrazantnější by byl nastoupit vojenský režim, včetně mimořádného stavu, že? Stanýho práva, tam by prostě prošlo ráz na ráz. Ale hrozí tím zneužití zavádění. A teď je to ta další zajímavost, prostě odkaď to přišlo. Zavádění NVO, čili New World Order, nového světového pořádku, od očkování a až po fašistickou diktaturu, pokud se toho chopí ta bruselská sebranka. Tak a já to podpořím, protože už ve Francii Macron hovořil o tom a já si myslím, že mu v těch snahách koronavirus seslal osud, protože už začali hovořit o tom, že začnou znárodňovat. No, ano. Jo, a to je přesně to, kam to chce dospět nový světový řád, aby vlastnil, protože ovládá ty státy, to vedení státu, tak aby vlastnil všechny výrobní prostředky, aby vlastnil aspoň ty nejdůležitější výrobní prostředky a tím pádem drží celý ten národ pod krkem. Protože co si budeme povídat, kdyby teď tady nastala ta situace, že by chtěli zlikvidovat některý stát při současném globálním obchodu, tak třeba do České republiky by stačilo, aby na týden totálně zavřeli hranice s Německem a my bychom tady chcípali hlady. No, k tomu ještě, k tomuhle tomu, k celé té situaci, jednu větu, jako pozitivum vidím, že mnohdy padají byrokratická opatření nastolená v nějakým předchozím období, prostě čistě byrokracie, ano. Byrokracie, jak já hlásám všude i na tom, na náměstích, je charakteristika fašistického státu. A když nastoupí takovýto stav, já nevím, ať už je to od lavin, nebo tak přes krize, přes, já nevím, velký havárie něčeho, tak v tom momentě prostě ty opatření, tak ty byrokratické opatření, které doteďka platili, tak často padnou. A to je to pozitivum toho. Ano, tady je asi nejpozitivnější na celé té tragédii, protože jsme se shodli na tom, že ta ekonomická krize světová, takže by přišla, i kdyby nepřišel koronavirus, ale ten koronavirus to jenom urychlí, tak my tady jsme sledovali všichni naprosté selhání Evropské unie, protože proti koronaviru všechno nechali na národních státech, které chtějí zlikvidovat. A já si nedovedu představit, kdyby jsme žili v době, kdy už ty národní státy by byly zlikvidovány a kdyby to všechno řídila ta prohnilá Evropská unie. Tak to už bychom tady měli těch mrtvých, si myslím, mnohem a mnohem víc. Takže ještě pár věcí k tomuhle tomu. Odhad velikosti té krize bude překryt tou epidemií. Ano, čili jestli bude nějaký 3%, mohou odhadnout, že bude 10%. A že prostě ta vlastní krize prostě bude to dobrá výmluva, protože by krize stejně přišla a dostali bychom se za letošní rok do červených čísel. Naskýtá se otázka, kolik a jestli to není zase nějaký tak na šachovnici světového dění. Možným scénářem je i celosvětová hospodářská krize se vším dopadem do života obyvatel.
tím by se také urychlil plány NVO, čili Nového světového řádu. A poslední ještě poznámku, co mám, nebo glosu. Do jisté míry je tato epidemie požehnání, protože migranti se stahují od hranic nemocné Evropy. No tak na řeckých hranicích to nevypadá. Tam jenom dodal ten nějaký ten džihádský velitel, který funguje v tom Islámském státu, který už byl několikrát poražený, tak doporučil těm svým džihadistům působících v Evropě, aby teďka omezili svoji činnost teroristickou právě kvůli tomu potenciálnímu nebezpečí nakazení tím koronavirem. Ale já se tě zeptám, Karle, na trochu související, ale trošku jinou otázku. Ty jsi říkal, že ten koronavirus, ona to je pandemie, protože kromě Antarktidy to postihlo všechny kontinenty, tak, že ten koronavirus uspíší tu světovou ekonomickou krizi a že by to dopadlo na všechny občany. Vysvětli, jak, protože já jsem přesvědčen, že ta ekonomická krize se touto pandemií rozjede. Jak to pocítíme my všichni lidičky na světě? Jak se nás to přímo dotkne? Těžko říct, prostě pokud by skutečně došlo k té světové hospodářské krize, no tak to dopadne tak, jak za té první republiky. Ale to je teďka právě otázka hádání ze skleněný koule, jak dalece, kolik lidí onemocní, že? Kolik lidí vypadne z té produktivní práce, z toho procesu pracovního. A to nikdo neví. Ale v podstatě, Láďo, nebo posluchači, je tady nadvýroba té euroamerické části světa, je nadvýroba, čili oni nevadí jim, že se zlikviduje, tak jak se kdysi zpívalo nějak tak, že pálí se oblí, protože aby zdražil chleba, jestli se... Ano, když jsme byli mladí, tak to bylo, ano. Čili tady není nedostatek pro naše lokality euroamerický, tak je v podstatě nadvýroba všeho. A jenom na to někteří lidé nedosáhnou. Podívejte, kolik stojí na těch parkovištích výrobních závodů aut. Tisíce. Ano, desetitisíce aut. Ano. Další desetitisíce u těch distributorů, u těch dealerů, že? A čili tady tohleto nám nehrozí. Hrozí jenom to, že v určitých segmentech prostě bude nedostatek. Hlavně by to došláplo na ty lidi, pokud prostě ty potraviny by nebyly. Tak. Začneme si to pěstovat na zahrádkách, brambory potom. A teďka další věc. Tvrdí se, že při krizi 2008-2009 to postihlo nejdříve zbytný průmysl. Zbytný průmysl, to je takové průmyslové období, odvětví, které vyrábí zboží nebo výrobky, které lidi k přežití nepotřebují. To znamená, jestliže lidem se sníží příjmy, ne fiskální, ale reálné, protože, jak si uvedl správně, na těch bramborech a mrkvi a cibuli, tak oni budou dostávat stejný počet peněz, jenomže si za to koupí třeba polovinu. A tím pádem oni co nebudou kupovat? No nebudou kupovat věci, které nepotřebují, to jsou auta. Ale my díky 30 letům našich úžasných vlád jsme se orientovali pouze a většinou na automobilový průmysl, na ty montovny. Karle... To až vypadne, bude malér. Tak, to jsem se chtěl zeptat. V Boleslavě, myslím, 30 tisíc, včetně těch závodů asi 30 tisíc zaměstnanců. Nevím, kolik mají Nošovice, ale dělá to dost prostě. No. Ten strojírenský průmysl vždycky byl tady dobře zavedený a fungoval.
Prosím vás, Láďo, ještě. Já jsem v rámci svého jednoho článku, který je publikovaný na Parlamentních listech, mě napadla jedna věc, a to je srovnání právě, narazil si na to, té reálné úrovně mest. Ano. A já jsem si připravil někde, teď nevím, kde to mám, takovou tabulku, skutečně ze staťáku vytaženou, jenom nevím, kam jsem to dal, ale stejně bych ji nemohl ocitovat celou. Já jsem si vytáhl inflaci od roku 1993 a srovnal jsem si to ze statisticky zjištěným a všecko ze statistického úřadu, ano, žádný ze skleněné koule. A srovnal jsem reálný mzdy povýšený o tu inflaci, ano, ale tu klouzavou inflaci, čili jestli jeden rok mám 100 a k tomu příští rok 10% inflaci, tak pro ten třetí rok už vlastně mám základ 110. Je to jasné? Ano, je to jasný. No, čili když jsem si udělal, oni vykazují pouze prostě ty roční inflační čísla. A když jsem si tohle to dal do toho, do počítače a spočítal jsem tedy tu skutečnou inflaci, která byla na konci, asi 730%, a přiřadil jsem jednotlivé ty indexy té inflace k reálným mzdám s vykázaným statistickým úřadem, tak v každém roce od roku 1993 se nedostává, nebo jak bych tak řekl, je menší o několik set korun mzda. Reálná, skutečná, reálná ano. Mzda je o několik set korun menší, než by bylo správně vypočítáno podle té inflační křivky, podle inflace, jo? Čili až do těch 30 tisíc nebo 31 tisíc, které byly pro rok 98, tak nám tam schází u každého několik set korun. To je velká zajímavost a s tím se nikdo nechlubí totiž. Ono stačí jenom srovnat ceny potravin, když už jsme u těch potravin, protože to je nejdůležitější, bez jídla se nedá žít, za posledních 10 let u vybraných komodit, tak tam ty nárůsty jsou v řádech 100%, několik set procent. Ano, ano. Jo? Vemte si, my jsme byli třeba bramborářská velmoc. Dneska se dovážejí brambory z Holandska, z Polska a jsou dražší o tehdy stály, já nevím, asi 10 korun a dneska už se platí přes 20 korun. To je přes 100% nárůst. To je 150% nárůst. A tady na tom právě vidíme pokles a je samozřejmě, že o 150% nám mzdy nerostly. Jo, takže to je přesně ono. A tohle to je, Karle, tomu se přece říká, že to je řízená inflace bankovními domy, protože oni na tom bohatnou. No, to je kapitola sama pro sebe, to bankovnictví. To je zlodějina prvního stupně, 10. stupně. V podstatě, a vykládal jsem to na poslední, myslím, taky jsem se o tom zmínil ve velký dobrý. Představte si lidi, že všechny ty banky, které jsou v podstatě tady tři ty hlavní banky, že jo, obchodní banka, komerční a spořitelná, a ty vlastně teďka prostě Nederlanden a Raiffeisen a třetí to francouzská Societe Generale, tak oni hospodařejí s našima penězma za prvé. Oni mají jenom 10% svých vlastních prostředků, které použili pro založení banky, tak jak to předepisuje zákon. A 90% z finančních prostředků vlastně půjčují naše peníze. Nám dávají třeba 1%, ale oni vybírají 7 až 15 taky roční tam ta PMS. Takže to je na nás vydělává, na vkladatelích.
kdo má vklady. To je jedna část. A druhá část, to jsou naprosto fiktivní peníze, které jsou v počítačích. Čistě jenom v počítačích. Čili já řekl, já mám počítač jako banka a půjčuju vám 100 tisíc. Přijďte s tací faktury. Já to proučtuju kolikrát mezi podnikama, který v podstatě u mě mají otevřené účty. Ano. Čili to jsou naprosto fiktivní peníze, které běhají jenom v počítači mezi jedničkama a nulama. Takže tohle to je hospodaření bank a roční vývoz zisku v posledních 10 letech byl mezi 60 až 80 miliardama ročně v rámci těch 400 miliard, o kterých jsem mluvil. A navíc v roce 2000, za rok 2008, v roce 2009 si banky vyvezly 100 miliard, přičemž ty tři banky byly v těch 90. letech na počátku a v průběhu 90. letech zakoupeny za 99 miliard. Čili oni měli roční vývar na zakoupení bank. Takhle to chodí s bankama u nás. Zlodějina, zlodějina. Ale to jsme ještě to nezmínili, kolik miliard náš stát do těch bank nalil v rámci sanace těch bank. Ano, a zcela zbytečně. Zcela zbytečně. No jistě, no protože tak prostě to byly prodeje tak jako všeho v těch 90. letech. Co se tady za reálnou cenu koupilo nebo prodalo. To jsme také u toho, já jsem dělal celý život investice. Za minulýho režimu jsme měli úvěrovou nějakou banku přidělenou, že jo, u které jsme měli to. Ta banka měla úvěrářku, která se starala o ten podnik příslušný, nevím, kolik jich měli, to mě nezajímalo, ale prostě s každou investiční fakturou jsme museli podepsat a šlo to do banky a ta banka měla právo to ověřit. Jak ověřovali všechny ty zlodějny a ty fiktivní nákupy? Jak to ty banky ověřovali? Já bych jim to všechno dal zaplatit, tohleto. Jenomže to bychom museli žít v normálním státě. Ano. Jo, a ne tady v té kolonii, v jaké jsme se ocitli. Ale mě ještě zajímá, Karle, co se týče těch bank a tyhle těch, tak mě zajímá jedna docela závažná informace. Ty banky, si říkal, že mají jenom fiktivní virtuální peníze. To jsou jenom jedničky a nuly v počítačích. Žádná banka nemá tolik hotových peněz, kolik jich má tady virtuálních. Co by se stalo? No, katastrofa. Ran na banku. Ran na banku, ano. Pochopitelně. Proto se toho bojí, ale to se stalo v Řecku, že jo, a prostě přestali vydávat peníze. To by nás klidně mohlo čekat taky, kdyby prostě ta krize přišla. Přesně tak. Já jsem k tomu směřoval, protože samozřejmě banky se bránějí tím, protože ty peníze nemají, no tak je přestanou vyplácet. Říkám, že mají jenom 10% hodnot těch fiktivních 90%. Jo? Čili jenom v hotovosti to, co jim tam uložíme. A my jim tam ale ukládáme taky přece jenom fiktivní peníze, nebo jim tam ukládáme hotové peníze. Někteří lidi si vydělávají peníze třeba v obchodě, kde se platí povětšinou hotově, a ty potom jdou s tržbou a dají to do banky. Jo, to znamená, že ta banka dostane peníze. A ty peníze se ale někam ztratí. Kam se ztrácejí? Půjčují je. Za co je tady, když je 1,7 bilionů korun, jsou úvěry. A tak se vyrábí hodnota peněz. Nebo dokonce takhle 1,7 bilionů, to je více než jeden státní rozpočet, že? Tak to je dluh České republiky, ale u těch soukromých půjček, tak to už dělá tuším přes 2 biliony. Ano, to je ten vnitřní zadluženost, ta vnitřní zadluženost. To jsou dluhy občanů a dluhy toho. Ale
Ještě potřeba vysvětlit, jak v podstatě získávají ty virtuální peníze hodnotu. Já si budu chtít postavit dům a půjčím si peníze, úvěr. A oni mi ten úvěr poskytnou s tím, že mi nedají do ruky peníze, ale dají mi jenom účet s nějakým číslem. Já budu objednávat. Ano, jedničky a nuly. Já budu objednávat u firem materiál, práci a všechno tohleto a budu jim posílat peníze taky virtuálně. A teďka je postavím a budu splácet ten úvěr. A najednou přijdu o práci, úvěr nesplatím a o ten barák přijdu. A ejhle, banka má rázem místo jedniček a nul hodnotu. Hodnotu, kterou se můžete dotknout, kterou můžete vidět. A takhle oni získávají ty majetky. Je to tak? Je to tak. A ještě se vrátím, jak jsme říkali o té inflaci, tak v podstatě celý je to právě založený na tom půjčování a na tom, že každý rok Národní banka směřuje v tom hospodářství inflaci na 2%. To je takový nebolavý ještě, ano, ale jak si každému, já beru dneska 10 tisíc, 20 tisíc, 30 tisíc, no a příště rok budu brát 1,20, 1,30, ano? Ano. Čili je takový vizuální lákadlo je to pro ty lidi, ale že to de facto nedosahuje té hodnoty, kterou by podle té inflace mělo, to jsem vysvětloval předtím. Já tu tabulku tady momentálně nemůžu najít, mám ji určitě v počítači, je zajímavá. V podstatě od těch, dejme tomu 5 000, když se to bralo v tom 93. roce, až po té, ta mzda těch 30 tisíc v tom roce 2018, tak každý rok, já mám propočtený každý rok skutečnou nebo tu statisticky zjištěnou mzdu průměrnou proti té, která by podle inflace měla být. A každý rok je to tam o nějakou stovku míň. To je přesně ono. A proto si klidně může dovolit tato vláda dát důchodcům peníze 1 000 korun třeba, protože ty zvýšené poplatky, jak si říkal u těch řetězců, neodůvodněné, ale ono ještě neodůvodněnější zvýšení cen je za energie, za plyn, za elektřinu. Tam to taky narostlo. Takže de facto to zvýšení těch cen, těch nutných rodinných výdajů, těm důchodcům udělá daleko vyšší cenu než onu 1 000. Ale Andrej Babiš tímhletím fíglem si kupuje jejich hlasy. Ale oni ti důchodci nevědí, že jen druhou rukou ty peníze z té kapsy veme, ale nejenom tu 1 000, ale vychází to asi na 1400 korun, když to veme propočítáme měsíčně. Tak já jsem propočítal jenom reálné mzdy, ke kterým jsem se statisticky dostal, té hodně, ano. A to též určitě je i u důchodů, u penzí. Ano. To též stejně, prostě, že to trvale zaostávalo, no jestli nám tamhle za Nečase přidali 40 korun nebo za Sobotky, no prostě to je zločinnost přímo, jo. A Vladíku, já se ještě ale vrátím hned v tom druhém bodě na začátku této hodiny. Jsem řekl, že zaprvé je to, co narušuje teda tu rovnováhu, je to odliv peněžních prostředků v důsledku síly monopolu. Ano. A zároveň zdražením, svévolným zdražením cen obchodních řetězců. A to je ono tohle, to, co říkáš. Ano, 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 já jsem na to navazoval. No, jasně. Takže tohle to je zcela jasné, prostě oni si dělají s těma cenama, no, řadu věcí, prostě boty nemusíš jít zítra koupit, pokud nemáš úplně díry v nich.
ale halky, housky nebo chleba nebo máslo nebo něco prostě koupit musíš. No a ty si prostě řeknou, že zdražej zítra, protože to dovezou tamhle z Holandska, tak to z 20 korun zdražej na 25 kg brambor, no tak spotřebiteli halt máš smůlu. Typicky je to, a krásně to pozná každý posluchač na másle. U nás máme nadprodukci mléka. Stále ještě máme nadprodukci mléka. Zemědělci samozřejmě, už dneska nejsou družstva, nebo většinou nejsou družstva, tak omezují chov skotu, právě protože produkují víc mléka, než jim odeberou řetězce. A ty řetězce to dělají jenom z prostého důvodu, protože se podívejme, kolik stojí dneska litr mléka, ono se to pasterizuje a takovýhle voloviny, ale podívejme se, kolik stojí máslo. Jestliže by byla nadprodukce nějaké suroviny a zpracovalo by se ta surovina na to máslo, konkrétně mléko na máslo, a byl by přebytek na trhu, no tak to máslo zákonitě podle Klausovy neviditelné ruky trhu by mělo zlevňovat, aby si našlo odběratele a aby se kupovalo víc. Ale opak je pravdou. Máslo leze nahoru úplně neuvěřitelně. 45 až 50 korun, ano, v řetězcích. A někdy to dají jako do slevy za 30. To jsou taky podvody, ty slevy. No samozřejmě. A Češi na ně slyší, hlavně důchodci. A já vám řeknu teďka, co jsem sám jednou zjistil. Já teda chodím nakupovat se ženou, když děláme velký nákup, aby to nemusela tahat do toho auta, z té tašce veliký. Ale bylo to v Kauflandu a žena tam něco vybírala, já jsem koukal, jak tam přišla ta pracovnice a tam byla cena v zelené, to znamená v neakční zelenině, bylo to teď myslím, že na okurky tehdy, a ona sundala tu zelenou cenu z ty okurky, která stála 14,50, a dala tam červenou akční cenu zlevněno o 20%, a já na to koukám jak blázen. Víš, jaká tam byla cena pod v té akci, jakoby? 14,50. 14,50, jasně. Jo? Já mám taky jeden příklad, jak jsi mluvil o tom másle, tak v jednom obchodním řetězci nejmenovaném si představte, že je máslo s českou vizitkou, máslo, ano. Je jedno za kolik korun, třeba 40, ano. A máslo jiné, které nám nadepsané německy, tak 38 korun. Ale několikrát jsem se díval na to, že výroba je u obojího německá a jenom ten staniol na tom je jiný, s českým nápisem. Tak tahle ta lumpárna se tady děje prostě. Ale oboje to v jedné fabrice vyráběný. To je přesně ono, to je ta globalizace. To samé, my tady máme napsaná vodňanská kuřata a když se na to pořádně podívá člověk, tak na některých těch je napsáno, že to je pochází z Polska. Takže tam se dělají takovéhle podvody, že to vyrábí Poláci a ono už to není napsáno vyrobeno v České republice, made in Česká republika, ale baleno. Baleno, ano. To znamená, že to je, že my třeba nechceme kupovat polské potraviny, ale když chceš koupit kuře, tak jiný kuře než polský neseženeš, protože jsou vydávány za český. No, a tohle to je, pokud tady máme ještě tu produkci mlíka, tak nutno k tomu, jako 100%, nutno k tomu dodat, že značnou část té produkce vykupují Němci a Rakušani a zpracovávají to ve svých mlékárnách. Tak, ano. A pak to dodávají do těch řetězců. Se. Ano, zpátky. A proto taky tady musí být ta kamionová doprava, protože od nás se vozí surovina a vozí se zpátky výrobky. Totéž je s vepřovým masem. My jsme se spolupracovali s jednou radnicí
A dřív a tam byl velkostatkář, který se specioval na výrobu vepřového. A on prodával vepřové, čerstvě zabité, skvělé, dobře krmené do Německa. Ty to tam odváželi a sem vozili z Německa už starší vepřové maso, které bylo v, třeba rok mrazáku. Typické to je třeba s hovězím z Argentiny, které tady prodávají za šílené peníze. A já jsem někde četl, že to je také výprodej nespotřebovaného masa, které tam leží hluboce zmrazené. A pak se to sem vozí a prodává se to tady takovej steak z argentinského bejka. Stojí kilo asi 860 korun nebo tak nějak, jo. A přitom to jsou zbytky, které se neprodaly jinde na trhu. Takže takhle to funguje. Od nás chodí do Německa čerstvé, dobré maso a z Německa nám prodávají zpátky to maso, které je už horší. No, prosím tě pěkně, já bych se nechtěl mýlit, ale někde v posledním dvou dnech jsem četl článek od Jana Veleby, že to známe, že no, známe Velebu. Produkci vepřovýho asi 33%, jenom jednu třetinu a dvě třetiny se dovážejí. Ano, ano. Když se pamatuješ, že tady byl ran, útok na chovatele vepřového, že řetězce, západní řetězce samozřejmě záměrně snížili výkupní cenu pod nákladovou cenu vykrmení jednoho kila toho vepřového asi o 20%. To znamená, že oni to o 20% by to prodávali laciněji. No a to vedlo k tomu, že se ty chovy vepřového vymlátili. Jasně. A znovu se dostáváme k tomu, že oni mají tady v rukou v podstatě tu terciální sféru, která si dělá s náma, co chce. Co chce. A k tomu se ještě, Karle, vrátíme, protože k tomu mám taky nějaké otázky ještě na tebe. Ale protože máme 20. hodinu, tak si dáme teď čtvrt hodinky přestávku. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky, což už děláte, s otázkami a připomínkami. A ve 8:45 i volat na telefon do studia Beta 731 720 756. Karliku, zůstaň připojen. Ve 8:45 se zase ozvu a budu se těšit na další povídání. Já také. Vážení a milí spoluobčané, asi před 14 dny jsem poprvé vydal veřejné prohlášení k epidemii koronaviru. V tomto prohlášení jsem plně podpořil vládu České republiky v jejich opatřeních a varoval před panikou. Od té doby se stalo to, že počet nakažených se výrazně zvýšil a nelze v nejbližších dnech vyloučit ani první smrtelné případy. Na druhé straně jsou už i první případy uzdravených. Chtěl bych vás proto vyzvat, abyste se vyhnuli dvěma extrémům. Ten první spočívá v tom, že tuto epidemii budete zlehčovat. Například jakýsi divadelní principál zcela nedávno prohlásil, že koronavirus je jenom lehká chřipka a kritizoval opatření vlády. Ten druhý extrém pak spočívá v tom, že propadnete panice a strachu. Už minule jsem říkal, že strach nás oslabuje a chtěl bych vás proto vyzvat k odvaze. Pokud jde o současnou situaci, pozval jsem si
jak současného, tak bývalého ministra zdravotnictví a ptal jsem se jich, jaký je největší problém v boji s koronavirem. Dostal jsem odpověď, že tímto problémem je výrazný nedostatek zdravotnických prostředků. Chtěl bych proto poděkovat Čínské lidové republice, která nám jako jediná země pomohla v dodávce těchto prostředků. Poslali jsme 7 letadel Travel Service do Číny. Pokud jsem správně informován, první dodávka testovacích přípravků již dorazila do České republiky a k dispozici je i letadlo Ruslan, velkokapacitní letadlo, které tuto pomoc bude zajišťovat v budoucnosti. Pokud jde o naši opozici, chtěl bych připomenout, že v době, když jsem byl předsedou opoziční strany a byla zde ekonomická krize, řekl jsem, že když teče do lodi voda, musí všichni k pumpám. Chtěl bych rovněž naši opozici vyzvat k tomu, aby podporovala opatření vlády. A pokud toho není schopna, tak aby alespoň po dobu karantény mlčela. Nevšímejte si příliš poštěkávání a vřeštění našich novinářských komentátorů, kteří jako obvykle píší o všem a nerozumí ničemu. A o to větší pozornost věnujte radám odborníků, které vám mohou pomoci. Nesmírně vítám spontánní aktivity dobrovolníků, kteří se sdružují, aby pomohli svým spoluobčanům. Ať už jde o pomoc důchodcům nebo rodinám s dětmi, které nemá kdo hlídat, případně pomoc mediků v nemocnicích a podobně. Dokonce i herci, z nichž někteří si stěžovali, že nemají kšefty, by udělali lépe, kdyby například navštívili domovy důchodců a přinesli tam trochu radosti. Vážení a milí přátelé, co říci na závěr? Přál bych vám, abychom se měli rádi, abychom k sobě byli laskaví a vstřícní, abychom pomáhali jeden druhému a abychom dokázali v této těžké době svoji lidskost. Děkuji vám za vaši pozornost a naschledanou v lepších časech. Je po přestávce a já vítám ještě jednou pana Karla Janka. Karle, ahoj. Ano, jsem tady, zdravím vás. Já jenom připomenu, že jsme aktuálně do přestávky dnešního vysílání zařadili projev prezidenta republiky Miloše Zemana. Martin Dukát to stahnul a implementoval na poslední chvíli, takže jsem neměl před přestávkou často ohlásit. Takže vy, kteří jste i o přestávce poslouchali Svobodné rádio, tak jste prezidentův projev slyšeli. To bylo chválihodné. Tak, bylo to aktuální, takže takhle. A my se zase vrátíme zpátky k našemu tématu, a to je ekonomie a krize. Já jsem před přestávkou, než dáme prostor vám, vážení přátelé,
Tak bych rád ještě položil Karlu Jankovi jednu otázku, co se týče ekonomie, a to v otázce, samozřejmě jedná se o peníze, v otázce, nebo radě lidem. Známe a víme, že dneska, když mají lidé peníze uložení v bance, takže mají v podstatě nulový úrok, za to poplatky a inflace jim žere peněz strašně moc. Co by si lidem, Karle, jako ekonom poradil? Mají ty peníze nechávat v bance, nebo je mají dávat do štrozoku, nebo je, co s nimi, tedy když mají nějaké peníze našetřené a v podstatě, když je mají v bance, tak po ně přicházejí? Tak, člověk nikdy neví, co ten stát udělá. Čili pokud pochopitelně bych měl dát rady, neříkám dobré rady, ale rady, tak asi takhle. Není vás tolik na tom, na tom příjmu, abych to musel nějak cedit moc, ale doporučil bych všem, aby teda, pokud ty finanční prostředky skutečně mají, aby si doma vytvořili nějakou zásobu na ten běžný nákup toho, těch potravy na toho nejnutnějšího, dejme tomu na 2-3 měsíce. Druhá věc je, kde to mají uložené a v čem. Já aspoň z té zkušenosti určité, světové i naší historické, řekl bych, že nejméně si dovolí šáhnout nebo sáhnout na finanční prostředky uložené v penzijních fondech. A teprve ta třetí věc je mít je volně a nebo mít je utratit je nebo vložit je do investičních fondů. To je tak nevyzpytatelná věc, že běžný člověk vždycky prodělá. Vydělají na tom ty spekulanti zase. A Karle, a co uložit peníze do zlata? I když v současné době díky koronaviru ku podivu neklesá jenom cena ropy, to je jiná otázka, ale i zlata. A to mě překvapilo, že klesá cena zlata. Dejme tomu, že mě taky, ale já jsem se i touto otázkou zabýval a prosím vás, ona je totiž cena zlata vyšponovaná právě v důsledku té, já říkám tomu hysterie ekonomická, nebo to, co teda se hlásá o ty konjunktuře a o tom všem, takže ta je vyšponovaná a uvedu jenom jednu věc tady. Taky jsem to publikoval. Tošovský v roce 1999 vyprodal 56 tun československého zlata, prodal je po 330 dolarech za trojskou unci a v současné době má zlato 1300 dolarů za trojskou unci, což je asi 31 gramů, ano. Ale protože se s tím ve světě obchoduje výsloveně jenom v trojských uncích, musíme uvádět. Uvádím to takto. Čili ze 330 dolarů za trojskou unci v roce 99 jsme v současné době na 13 až dokonce 15 stech byl výkyv za trojskou unci. A ta ztráta do loňského roku České národní banky činila 35 miliard korun. Za tohle by měl být přibitej Tošovský na vrata pankrácký věznice. Ano, takže právě proto on dostal teplé místečko. Ve Švýcarsku, samozřejmě. Ano. Tak 35 miliard vám odteklo jenom na tohleto. Čili to se musel uvést jako úvodem k tomu, že to zlato bylo vyšponované v době tyhlety a v době krize může klesat ta hodnota. Čili není to, že v době krize stoupne, protože nejsou finanční prostředky, takže se sice skupuje, ale skupuje, není asi taková poptávka. Protože v posledních letech byla mimořádná poptávka
a všechny země, které měly finanční prostředky, tak skupovali zlato. Skupovalo je Německo, skupovalo je Rusko, skupovala je Čína, já nevím, jestli Indie taky, ale prostě ty. Taky Indie byla třetí nejvyšší. Myslím, taky. Ano, byla. Nakupovali zlato jako blázni. Čili to je jenom důsledek té předchozí toho boomu. Já jenom uvedu, že jsem také se dočetl, že předtím, než vypukl koronavirus a ta v podstatě hysterie kolem něho, tak Ruská federace, která patří, nebo která je největším majitelem zlata vůbec na světě, Ruská federace má nejvíce zlata, druhá je Čína, třetí je Indie, teprve potom jsou další země, tak právě před tím koronavirem, před nástupem té krize a před poklesem ceny zlata, tak Ruská federace prodala část svého zlata za vysokou cenu a teď jsem se dozvěděl, když cena zlata klesla, že Ruská federace opět, nebo jejich hlavní banka, zlato nakupuje. To je vidět, jak oni jsou obchodníci. Prodávají za draho, ale za lacino kupují. No, jistě. Na rozdíl od pana Tošovského. V tomto množství prostě v tunách, tak to jsou statisíce až miliony dolarů. Tak já teď přejdu na otázky. Hezký večer, pane Vladimíre. A teď zdravím Karla Janka a nepochybně všechny posluchače Svobodného rádia. Mám za to, že kdyby se natvrdo uzavřely hranice s Německem a přestali by nás zásobovat potravinami, tak jsem přesvědčen, že odstartují letadla z Číny a Ruska a v rámci humanitární pomoci by nás zásobili. Co vy na to? S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Tak, Karle? Bylo by to velmi zajímavé a hlavně prostě pro tu pakáž by to bylo nestravitelné. Takže tohle to se právě nestane. Oni, proto jedna z věcí, která byla, že ty šoféry těch kamionů, že jo, vyjmuli z toho z té karantény, ano. No, z té karantény. No jistě, protože zásobat se musí. Ale no, jinak... To jsou si vědomi všichni tohohle. Zeptám se tě, Čína už prokázala, že bez ohledu na štěkání jakýchsi nevýznamných lidí, jako je primátor Prahy Hřib, jako je teď nový předseda Senátu Vystrčil, takže Čína přece jenom dala na v podstatě seriózního člověka, na prezidenta republiky, a poslala nám nezištně tu pomoc. A navíc jsem se dneska dočetl, že Čína oznámila, že není potřeba, aby tam létali naše letadla, že nám tu humanitární zdravotnickou pomoc zašle na své náklady svými letadly. Tak umí si, a když se zeptám se tě, Karle, ty jsi někde četl, že by nám takhle pomohla Evropská unie? No, nikdy ne. Tak máme tady telefonát, tak ho vem. Dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Tak se asi neslyšíme, momentiček, já se na to podívám tady, jestli se nám to nepodaří rozeběhnout, protože... Tak, slyšíme se? Neslyšíme se. Pán to už asi položil. Takže já to jenom tady takhle ještě... Tak. A jdeme na další telefoná, teda na další SMSku. Jo, ještě k té předešlé otázce. Váďo, já jenom, jestli jsem řekl správně, těch 35 miliard. Miliard, strát, ano, řekl si milionů. Miliard. Miliard. No, ano. Dobře, to je v pořádku, ano. 35 miliard ztrát jsem propočítal. Ano, jenom s tím neuváženým prodejem, ale on to musel dělat, protože to byl jenom loutka, kterou někdo vodil, pan Tošovský, teď o něm víme své. Zeptám se, tady vemu další otázku. Zdravím oba pány, děkuji za váš pořád, jste opravdu dobří, nikde se tyto informace neříkají. Děkuji, Ludvík z Vysočiny.
Tak tam nebyla žádná otázka, tak já se tě zeptám sám na otázku nějakou. Děkujeme za uznání panu Ludvíkovi. Ano, já děkuji. Ale já zeptám se tě ještě jinak. V současné době naše debil opozice, debil blok, zase začal vyřvávat o tom, že je nutné přijmout jako Česká republika euro. Jak ty se díváš na přijímání eura, anebo bys jako ekonom doporučoval, abychom euro nepřijímali, protože bychom v podstatě ztratili možnost tu ekonomiku ovlivňovat. Takže prosím vás, asi takhle. To, že jsem striktně proti euru, je to proto, že jednak ztrácíme možnost jaksi ovlivňovat kurz měny a tím si pomoct. V případě nouze se oslabí měna a tím pádem se zvýší ta produkce vnitřní, respektive ten obchod s tím, a obráceně. Pokud se posílí měna, tak prostě se uzavřeme, dáme prostor pro svoji produkci. Druhý moment, proč jsem proti tomu, je, že jakmile bychom vstoupili do eurozóny, musíme vytvořit záchranný fond, kterým v podstatě bychom sanovali lenochy a krachující státy. Jo? Toho fondu. A tohleto se týká Slovenska, protože ty v tom eurofondu jsou. Ano, ano, ano. Takže nepřijímat. A třetí moment je ten, že v podstatě celá Evropská banka, Evropská centrální banka, to je produkt víme koho. Ano, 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 to jsou Rothschildové. Tak, zkusíme telefonát, slyšíme se. Takže nevíme, co s kým zametou v případě krize. Halo, halo, slyšíme se? Tak já to nevím, já se tam slyším, ale nikdo mi neodpovídá. Tak já to tedy vypnu, protože buď to nefunguje, nebo jsme se nedomluvili. Ještě k tomu euru. Já jsem chtěl vzít ten telefonát. Já to zkusím ještě jednou tady. Karle, kdyby jsi mohl tomu euru říct, co je v podstatě výhoda eura, kromě toho, že se nemusí měnit peníze nikde. Jsou vůbec nějaké výhody pro euro? Já jinou výhodu nevím, kromě výměny, ale pokud tu výměnu máme prostě na počkání tadyhle u kterýkoliv banky anebo stánku, co jsou takhle zavedený, no tak nevidím problém, pokud je ta směna, ne že je ta zlodějská, ale prostě za nějakých 26 korun, že tam mají 50 přihozený k oficiálnímu kurzu, nebo, tak nevidím problém prostě v tomhle tom. Ale stále si můžeme držet a já když... Tak já neslyším nic. Je, vydržte chviličku. Pan Janek jako domluví a hned budete mít možnost mluvit. Jezdím na Slovensko a oni tam nadávají, tak říkáme, ještě vám pomůžeme, že vám dáme do oběhu naši korunu. Jasný. Tak a teďka máme telefonát. Tak teď můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Dobrý večer, pane Janko. U telefonu Mirek Suchopár, Felberg, Německo. Vy jste tam se zmiňovali i o zemědělství a já bych se vás zeptal, pane Janko, jak byste postupoval, řekněme, při rekonstrukci zemědělství tak, abychom byli opět soběstační? A jestli ještě můžu jednu takovou malinkou poznámku. Ano. Já jsem šéfkuchař jednoho hotelu a kupujeme argentinskou roštěnu v průměru za 21,90. A teď byla v nabídce za 14,90. A já jsem se ptal šéfa toho podniku, o který ho bereme, a říkám mu, teď na tom nemůžete přece nic vydělat na takovýhle ceně. A on mi říká, buď klidnej, ještě i na tom máme poměrně slušný zisk. Pánové, já před vámi smekám, přeju hezky a příjemný pohodový večer. Naschledanou. Díky, naschledanou. Tak, k tomu mě napadlo, Láďo, hned musím, k tomuhle mě napadlo to, že na tom nevydělá, jak říkal ten
posluchač, ano, z toho Německa, vydělá. Vždyť ty obchodní řetězce mají 40-50% marže, prosím vás. Prostě to není možný tohleto. Běžně se používá pro udržení rentability 25% marže, s kterou jsme museli vystačit kdysi. A stačilo to. A oni mají, proto si dokážou vyvážet 100 miliard obchodní řetězce, 100 miliard nezdaněného zisku ročně, 80, 100, to jsou těch 400 miliardách, který se vyvážejí. A teď jsem se rozvášnil, takže... Já tě jenom dostanu se zpátky na zem. Jo, ano, co udělat pro to zemědělství. Ano, říkal jsem to, vezmeme do rukou obchod a v tom momentě to zemědělství prostě bude dodávatelem a ne, že to bude se dovážet za drahý peníze. Ono to by stačilo, Karle. To je podklad, základ toho. Ano, a začátek. Začátek té reorganizace zemědělství měl spočívat v tom, že by stát, aby získal peníze, tak by měl zdanit dividendy, které bez zdanění odcházejí do ciziny, těch cizích nadnárodních korporací, na rozdíl od českých firem, které i dividendy, když si vyplácejí, tak je musí danit. A to je ten rozdíl. A například se to dělá tak, že tady česká firma, když nechce danit dividendy, tak si založí dceřinou společnost na Slovensku, přepošle si tam ty dividendy, což jako může, protože už je má zdaněné, a pak si je může vyplácet bez zdanění. Ale pokud to nemá a zdaňuje to tady u nás, tak ty dividendy se platí znova daní 15%. Každý ten, kdo ty dividendy obdrží, jo? Ten zisk zdaňuje firma, ale ty dividendy musí danit znova ten, který je obdrží. A tady utíkají ohromné peníze. A tady s tom zdanění, a to se tě potom ptám, těch dividend, by získal stát určitý penzum peněz, takže by vydotoval ceny našim zemědělcům, aby mohli uspět na trhu prodeje svých tovarů s tím, že by každý ten nadnárodní řetězec musel odebírat ze zákona 80% potravinového zboží z místních zdrojů. Ano, tak by se to je jako základ, proti kterému by nemohli nic říct ani ty západní firmy tohleto. To je jedna věc. Pochopitelně, jakmile by se danili dividendy, tak by řvali. Jo. A oni už... Konfiskovat, to by řvali taky. Ale stát si neměl pustit tenhle obchod, tak jak jsem to ze začátku ty naši hodinové relace říkal. Pustil, pronikli jsem zahraniční obchodní řetězce, dodávají si zboží, přebytkový zboží, který u nich už bylo těsno pro ně, jo? Protože je nad produkce, no tak si ho dodávají sem a mají z toho 40-50% marži. Tak a právě takhle by se muselo postupovat. Jinak... Ale to není jenom tohleto, Láďo, já bych pokračoval tohle. To je celý zákon 586-92 sbírky o daní, danění, ano, o daních, tohleto, který prostě tam je řada, hned v paragrafu 4 je řada výjimek, pro který neplatí ten zákon prostě. Potom na konci toho zákona je dohody o zamezení dvojího zdanění. No vypráskal bych je s takovýma dohodama. Prostě to je ten základ toho, proč se to děje. Jo? Takže... A ještě jedna věc tady, Karla. Změna zákona. Ptám se tě. Další věc. Údajně 10 000 českých firem daní své zisky získané tady od českých spotřebitelů, tedy z České republiky, tak je daní v daňových rájích. A to je Lucembursko, Kypr a další. Ano.
a nikdo s tím nic nedělá. Proč? Víš to, tohleto vidím tak velikou moc mafii, že si to neumím představit. Taky si neumím představit to, že by ministryně Schillerová nevěděla o tom, že tady uniká 300-400 miliard nezdaněných korun do zahraničí a přitom ona masírují se tam o 40 miliardách před toho schodku státního rozpočtu, který se projednával, že ona podzim loňského. Ano, on bude větší teďka. Masírují se o 40 a 400 jim utíká, nikdo o tom nevzdechne. Ale to je přesně k tomu já jsem mluvil, to je přesně to, co teď dala SPD do sněmovny, i když Evropská unie, Evropská komise je zásadně proti tomu a je to proti nařízení Evropské komise, která nařídila, že východní státy nesmí danit dividendy západním korporacím. No samozřejmě, protože by to bylo zdanění jejich sama. Ale na jedné straně Orbán si to dovolil, sice ne tak ostře, jak bych si to představoval, ale Karle, kdybychom zdanili těch 400, ale ono to je i někdy se mluví i o 800 miliardách, já, jo? Já vím, no, ale já jsem střízlivej. Já jsem to propočítával dokonce a dostal jsem 300, ale tím, že nemám všechny podklady, ano? A už jsem to dělal si před 3 lety, tohleto. Jistě, ale tam ještě musíme k tomu počítat, že do těch peněz, co jsem říkal, tak musíme počítat povinné mandatorní výdaje, poplatky do Evropské unie. To je 50 miliard korun. Poplatky do NATO. Nějakých 2 miliardy eur to dělá. Jo, potom musíme platit poplatky NATO. Jo, tam se taky platí. A hlavně, teď si vem, že se nakupují americké křápy, vrtulníky, které nás bude stát 14,5 miliardy a takových obchodů se dělá nejenom v obraně, ale jinde víc. Takže z Evropské unie co nejdřív pryč, co ty na to? Ano, to já už říkám dávno tohleto a jenom jako takovou řečnickou otázku to berte všichni, jo. Kdo vládne Evropské unii? Kdo vládne Evropské komisi? Kdo ji řídí? No vždyť to není Evropská komise, ani Rada Evropy, ani parlament evropský. To řídí nadnárodní monopoly a mají tam 4000 lobbystů. Jo? Ano. Takže z toho to vyplývá. Já mám ještě jedno číslo, kterým jsem to kontroloval a to skutečně právě vypadá potom na těch 400 miliard. A to je následující, že my odvádíme 7, a teď to říkám z paměti řadu věcí, ano, že, a mám to někde taky už propočtený v nějakém článku svojem, že odvádíme 7,9% hrubého domácího produktu se vyváží a na těch příspěvcích, na těch dotacích, což je zločinnost taky, na těch dotacích dostáváme asi 1,9%, ano. Takže a z tohohle toho, když to člověk propočte na ten hrubý domácí produkt, tak to skutečně dělá těch 400 miliard. To znamená, že v žádném případě není pravda, že na členství v Evropské unii vyděláváme peníze. Ne. To je jenom chiméra tohleto. Oni nám 50, to, že se odevzdává 1%, čili ono to stoupalo od těch 35 miliard, teďka to je 50 miliard korun, ano, což jsou 2 miliardy, zhruba 2 miliardy eur. Takže tohleto, že se odevzdává těch 50 miliard korun, to je automaticky, o tom se nemluví nikde. Ale dostaneme 65, jo, a ta sumárně, prostě když se to zúčtovává, tak se to zúčtovává jako sedmiletka, ano? Jo. Ale
ale dostaneme 65, ale že si vyvezou 400 dalších nezdaněných, o tom se nemluví prostě. Jasný. Tak já tady vemu další SMSku. Dobrý večer. Vyzývám všechny z vás, abychom sepsali společně žalobu proti zelenému superděvčeti Grétce Thunbergové. Pokud si vzpomínám, naše zelená Gréta dokáže vidět i molekuly CO2. Logicky musí vidět i koronavirus. Pojďme ji zažalovat, že jako jediná může pomoci světu a nic nedělá. S úctou k vám oběma, Lubor Pešek z Adamova. Tak ano, to je zajímavé. Nehledě na to ale, že já jsem viděl srovnání od paní doktorky Soni Pekové, která o tom koronaviru hovořila a ukazovala fotku, jak je asi velký virus koronaviru k lidské buňce, a je to asi jako naše zeměkoule, ten poměr jako naše zeměkoule ke slunci. Takže jestliže Greta a molekula je teda daleko větší, takže Greta možná nemá tak, to Luborovi Speškovi, asi nemá tak ostrý zrak, že koronavirus už nevidí, i když vidí to CO2, jak plyne do atmosféry. Jinak, Karle, co ty vůbec říkáš na to zelený šílenství, co tady vyvádí z té Evropské unie? No, jednak nás chtějí snad zničit úplně, jo. Ta Evropa celkově v těch uhlíkatých znečištěních je daleko před ostatním světem. A všechno něco stojí. Jakýkoliv opatření, jako jsou filtry, já nevím, na komíny a tak dále, na celkově tuhletu zelenou bláznovinu, tak něco to stojí prostě. A my si podtrháváme stoličku finančně, nákladově, tím, že budeme další bláznosti zavádět. Už takhle dost je toho s tou naftou, že jo? Hmm. V těch spalovacích motorech. Takže tohleto nevím, proč ty zelený právě na Evropu dělají takový nátlak, čímž v podstatě likvidujou zdejší průmysl, bych řekl, nebo prostě celkově tu společnost. Protože ostatní na to kašlou, Amerika si dělá, co chce, Indie si dělá, co chce, Čína si dělá, co chce v tomhletom rozumně, dejme tomu některý, protože lámat tohle přes koleno prostě nejde. A to, co by chtěli ty zelení zavádět, podívejte, my kdyby jsme odstřihli Německo, tak Německo je na huntě s elektrikou. Protože zavedlo si tam ty větrníky na moři, jo, ale to je všechno dočasně, to přestane foukat vítr, co udělají. Berou to od nás a proto nám to zdražuje elektřinu tady, tohleto. Odstřihnou ty, ať si dělají tuhle zelenou bláznovinu sami doma, ať si svítěj svíčkama po večere. Tak já se ještě jednou vrátím k tomu úplně, k tomuhle tomu zelenému, k těm motorgate, ano, těm naftákům. Respektivě k tomu zavádění těch elektromobilů, takhle bych to řekl, od těch naftáků. Jednak se prokázalo, že neprokázalo, říkám to, že než se vyrobí, vykope litium, než se z toho udělá baterie, než se to osadí, stojí to, ta baterka údajně kolem 100 000 a každý 3 roky vyměňovat, jo. Čili na tohle to už je spotřeba nějaká energie a nějaká produkce to znečištění, jo. Potom to sice jezdí, ale potřebuje to každý třeba 300, 200, 300, 400, do budoucna se počítá 500 kilometrů nabíjet. V momentě, kdy pojede český národ do Jugoslávie, tak kde bude nabíjet po 3 hodinách jízdy? Kde 10 000 denně nabíjecích těch stojanů, aby bylo pro ně? No, teď to je bláznoství tohleto.
to může fungovat jenom po městě, když to ty podniky prostě budou ty, které jezdí, ty rozvážkové a tak dále, když to budou používat a jenom ve městě, ale ne na dálku. Čili tohle to je slepá ulička, do kterou nás zase ty zelený blázni vedou. Já jenom dodám takovou perličku. Německá pošta si na vlastní náklady udělala za šílený peníze ty elektrické dodávky a ustoupila od toho, protože zjistili, že ty náklady na jejich výrobu, údržbu, nabíjení a tak dále, že se jim nevyplatí, takže sice prodělala nějaký milionek eura, ale zjistili, že ty elektromobily ne a zůstala u těch svých obvyklých nafťáků. Ještě k tomuto, taky jsem četl, taky to přebírám prostě z tisku, tak jak se tím člověk zabývá trochu, že nakonec ty exhalace z těch dieselů jsou ve svým důsledku nižší, než když se spočítá všechno to, co se musí, ty exhalace, které jsou, nebo to znečištění, které je při výrobě těch baterií. Ano, taky jsem to četl. Ano, no. Ano. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Dotaz k západním, zejména německým obchodním řetězcům. Proč tam vlastně osobně Kaufland chodíte nakupovat a tím je vlastně podporujete, když víte, jak České republice škodí? Osobně je nenavštěvuju. Děkuji, Zuzana z Pardubického kraje. Tak co ty by si na to řekl? Já se potom k tomu vyjádřím taky. To je možná dobrá, ale jak se tomu říká, královská rada. Každý chodí nakupovat tam asi, kde to má nejblíž. A pokud se tady zlikvidovali, kromě vietnamských těch, jo, zlikvidoval v podstatě obchodní, ne řetěz, ale síť našich obchodů, no tak kam mají ty lidi chodit nakupovat? Co už tady je jinýho, než ty řetězce? Globus je anglický, já nevím, Kaufland je německý, nebo jaký? Ano, německý. Tesco. To je taky anglický. No, tak co už? Pak je tady Penny. Penny, a co nám zbývá? No právě, já to teďka taky chci říct. Tady na vesnici je jenom Vietnamec. No. Má tady krám. Já proti Vietnamcům nic nemám, protože on je tam od nevidím do nevidím. Ale mně už se tam stalo dvakrát, že jsem tam musel zaskočit, protože jsme něco zapomněli koupit a zjistili jsme, že to zboží, co jsme koupili, konkrétně knedlík, takže byl plesnivý. Pak jsem tam koupil rohlíky, byly plesnivý. Takže tam nechodíme. No a protože tady jiný obchod není, nejbližší je malej, málo zásobovaný Coop, to je taky už bývalá jednota, dneska to je italský, no tak nám nezbývá nic jiného, než chodit do těch řetězců. Ale můžu říct, že Kaufland mám z těch řetězců nejméně, no řeknu, že ho nejvíc nenávidím. Já Kaufland prý má nejlepší zeleninu, ovoce, ale já když tam musím někdy jet, tak trpím, protože já Kaufland nenávidím. No. Ale ono to je stejně jiný. Člověk nemá možnost nikde jinde. Správně si řekl, síť českých obchodů zmizela. No, tohle to začít prostě. A pak se to projeví i v tom zemědělství právě. Ano. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pánové. Na hranici z Německa a s Rakouskem selhávají naši vojáci a policie tím, že bez kontrolování vpouštějí lidi bez kontroly. Nač tam potom jsou Vlado, Svítku, Místku? Tak já o tom teda nevím. To je možná někde, nevím. Jestli to nejsou pendleři. Ty to mají povolený. Ale Karle, co ty by si k tomu řekl? Ukážou jenom nějaký lístek, jak jsem to viděl v televizi, a jedou. No, oficiálně nebo neformálně můžu říct, že bych okamžitě stáhnul své vojenské jednotky, které jsou tamhle v Mali a Afganistánu, a nasadil bych je tady na hranice. Konec. Tak já k tomu řeknu,
trochu podrobností, protože jsem se o to zajímal. Česká vláda povolila pendlerům, to znamená lidem, kteří pracují v zahraničí z příhraničních okresů, tak povolila do zahraničí jezdit do vzdálenosti firem 100 kilometrů od našich hranic. Mnozí z těchto pendlerů pracují ve firmách, které jsou dál než 100 kilometrů. A tak to řeší tím, že si někde v tom 100-kilometrovém pásmu najdou nějakou svoji malinkou pobočku, ta jim dá potvrzení, že tam pracují. Oni tam pracují v té firmě, ale oni jezdí třeba do ústředí, který je 150 kilometrů a dostanou potvrzení od firmy, která je třeba 30 kilometrů za hranicema. Od té samé firmy nějaká pobočka. Jo, a takhle se to obchází. Ty policajti nemají šanci to zjistit. Jasně. A kolik je to ale lidí? A to je hodně lidí, ano, hodně lidí. Tak další dotaz. Pana Kapale, oba vás zdravím. Četl jsem, že nikdo neví, kdo vlastní solární panely, že jsou registrované na anonymní majitele, na které platí stát šílené dotace. Jak to vůbec je? Je to pravda? Pěkný den, přeje Pepa z Ostravy. Před časem jsem viděl tabulku České republiky, kde byly desítky solárních firem na té mapě, ano. A byla to interaktivní mapa, a když se na to kliklo, tak se objevil majitel. Ano, já to znám, já to taky viděl. Takže jsou známé ty firmy, jsou známé některé osobnosti, tak jenom namátkou, co si vzpomínám, tak podíl na těch solárních baronech má pan bývalý premiér Paroubek, má bývalý premiér dokonce Topolánek, vlastní několik těchto elektráren a je tam řada těchto politiků, pan Bursík a další. A právě proto, že si tímto opatřením zajišťovali lehké živobytí a dobré zisky, tak proto pan Bursík tehdy prosadil na vládě Mirka Topolánka tu šílenou dotaci 40 milionů korun po dobu 30 let. Je to strašné, ale máš pravdu, ta interaktivní mapa tam je. Myslím, že se to dá najít na internetu. Tak další dotaz. Zlato je pevný bod ve vesmíru a světové měny oscilují kolem zlata nahoru a dolů v závislosti na důvěře lidí ve své národní měny. Pokud je zlato nahoře, jen ukazuje, že dolar je slabý. Zlatu samotnému je to šumák. Nicméně v poslední době se prokázalo, že klíčoví hráči uměle snižují cenu zlata, aby dolar vypadal vůči zlatu silný a vysílal signály o své věrohodnosti, hlavně aby ho lidi neopouštěli. Protože systém dolaru a jeho tisknutí je v rukou jen pár lidí, kdežto zlato je v rukou mnoha hráčů. Zdraví Dan Solomouce. Tak já bych to viděl trošičku jinak, ale povídej. Já jsem to vysvětloval, myslím, dostatečně toto, že to, a skutečně se jsem tím zabýval a ty informace tenkrát jsem statisticky měl podložené. Čili zlato bylo před tom roce 99 za nějakých 300-330 dolarů za unci a v loňském roce bylo 1300 dolarů za unci. Takže zlato stouplo na trzích mezinárodních tímto způsobem. Za druhý, dolar je jenom zelený papírek, který nemá snad ani cenu toho tisku. Dolar za 100 let inflával o 6000%. Ano. Čili na 1/60. Takže můžete si představit prostě tu hodnotu tohodle, toho papírku. Takže americká vláda v podstatě, ne americká vláda, on to dělá Fed, protože to je mimo, to je v podstatě konzorcium nějaký... To je soukromá společnost. Ano, 5 soukromých bank. Ano. Jo? Takže v podstatě
a vymínila si prostě na vládě, že bude vlastně nahrazovat Národní banku, že? Takže tiskne jenom papírky a zamázne tím schodky. Ono by stálo za to taky vysvětlit, zlato se, teda dolar se drží, jenom díky tomu, že je takzvaná rezervní měna, že je to petrodolar, že veškeré obchody se s ropou se konají v dolarech, ale dolar ztratil svou hodnotu v roce 1913, když se založil právě Fed, protože do roku 1913 tam byla možnost za každý dolar vyměnit alikvotní část zlata. Ano, a to bylo Bretton Woods, že jo? Ano. A od té doby to už nešlo a dolar začal právě šíleně klesat. Takže to je na další diskuzi. Takže Na další diskuze je i v této souvislosti smrt Kennedyho. Přesně tak, protože on chtěl zrušit Fed, začal tisknout první emise asi za 3 miliardy červené dolary a jen ty dolary přišly z té rotačky, byly to červené státní dolary, nikoli zelené Fedu. Jakmile přišly do těch rozděloven, měly se začít distribuovat, tak přišel Dallas a okamžitě druhý den po smrti Johna Kennedyho se tyto červené dolary dali do stoupy. Takže jasně. Takže 50 let sice uplynulo, ale ještě je to pod zámkem celé. Ano. Takže takový kubánští emigranti a zločinci a tamhle ten Lee Oswald navrbovaný Rusama. Všecko keci. Všechno jsou to keci, přesně tak, celá Warrenova komise. Warrenova komise tak lhala stejně jako komise kvůli 11. září. Jo, to je zase na jiný pořad. Kouřová slona. Ano, přesně tak. Ale jinak, co se týče ještě zpátky k tomu poslední moje otázka, k tomu zlatu. Zlato, podle mne, a ptám se tě jako ekonoma, zlato by bylo v dobách špatných a nejhorších, podle mě, vždycky jistota platidla. 100% ano. Je to tak? No, protože to je jedna funkce zlata, tohleto, jako peněz. Jako trvalá hodnota, hodnoty, ano? Ano. Čili, a z čeho to vyplývá? No, protože ho je určitý množství jenom a protože se na něj musí vynaložit tolik a tolik energie, bych řekl, práce. Čili z tohohle toho vyplývá právě ta jeho hodnota. Ovšem, pochopitelně na tom mezinárodním trhu se s ním hejbe taky tím způsobem. Ale stejně to drží tu hodnotu, nikoliv, že to 6000% prostě zinflauje. To nemůže zinflauovat. Ano, je to ukázka nebo držitelem, drží tu hodnotu prostě svoji. Je to stabilní platidlo v podstatě. Stabilní, ano. Jinak každý den ráno se v londýnském City schází Rothschildové a určují cenu zlata pro ten den za trojskou unci pro svět. Z toho jasně vyplývá. A tohle to bylo na oficiální zprávě, oficiální informace to byla v anglickém tisku. Takže z toho je vidět, kdo tady vládne světu, protože ten, kdo hýbá s cenou zlata, hýbá světovou ekonomikou a celým světem. Je to tak, Karle? Ano, takže to bylo asi závěrečné povídání. A co ty by si doporučil úplně na závěr našeho pořadu našim posluchačům v této nelehké době? No, prostě vytrvat, ať si trošku dají pozor na to své zdraví, na to, kudy choděj. Ti, kteří musí, skutečně tak, ať tady ta vláda v podstatě dělá, co může. A znovu opakují to okopávání jejich kotníků, a
kritizování všeho možného. Ať už je to Fiala, ať už je to Stanjura, ať už je to... Bartoš od Pirátů. Jasně, Bartoš, Skopeček, taky ekonom Skopeček, jo. Právě se téměř kdykoliv prostě jsem ho viděl, tak je to tendenční akorát kritika. Jo. Jako ekonom, byť on to musí vědět, tohleto. Musí třeba vědět, že nebylo možné koupit prostě ty zdravotní potřeby tady na evropském trhu vůbec. Jo. Vůbec ve světě, lidi, ta Amerika už pláče nad tím. Takže takovýhle kritiky a kritiky pro kritiku, prostě já bych je spráskal bičem. Já si myslím, že se odkopali všichni teďka. Protože no. I když já nejsem vůbec příznivcem Andreje Babiše, naopak, já jsem jeho nepřítelem, tak to, co dělá... Je to menší zlo, Láďo, teď to víme. Ano. Vlastně. To, co teď dělá, tak si myslím, že to dělá dobře. Ano. Takže vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s ekonomem Karlem Jankem. Já ti, Karle, děkuji, že jsi si na nás udělal čas. Dávej na sebe pozor, ať nás neschvátí koronavirus. A já se zase někdy za čas ozvu, ano? Takhle přeji tedy našim posluchačům také vše dobré a pěknou dobrou noc. Tak, tobě taky. A my si dáme teď písničku od Tomáše Ortela a já předám Svobodného rádia. Doufám, že se vám bude další pořady líbit. Mám takový dojem, že byste měli slyšet zprávy Soni Zikmundové a odsud ze studia Beta vám přeji dobrou noc.